tímto pádem já představím svého hosty Kateřina Valachová, poslankyně za ČSSD. Dobrý večer. Hezký večer. A Vít Vomáčka, ODS. Dobrý večer. Já nejsem členem ODS a přesto kandiduju na třetím místě kandidátky Spolu za Liberecký kraj. ODSka a kandidátka Spolu, koalice mi dává naprostou volnost. Já bych chtěla jenom připomenout, já jsem jeho faninka. Ne, paní poslankyně, ale je jako pravda jedna věc, jo. Retoricky jste velmi zdatná, jo, ale nesmíte to přehánět. Já nevím, jestli je to dobrá nebo špatná zpráva. Tak ráda se vyjádřím, nejenom, že to máme ve volebním programu, ale už to dokonce schváleno a podepsáno prezidentem. A já musím jenom říct, že pan starosta Kravář, já jsem jeho faninka. Já tyto zprávy nemám, když se mě zeptáte, znovu opakuju, jako Vomáčky, tak řeknu, já bych byl a zvednul bych ruku proti, protože bohužel možná tím, že se neplnějí ty sliby a že se pak různě ČSSD, jako kolikrát vy jste udělali ústupky, vykřikovali jste, že odstoupíte z vlády a tak dále. Nikdy jste to neudělali za 3 dny. To prostředí bylo naprosto měkčí a tím si myslím, že ta důvěryhodnost tu politiku právě i díky vám hrozně klesá. Já bych chtěla jenom připomenout, já jsem jeho faninka. Jako tady tu kousavou jako přejdu poznámku, ale je to odpověď. No, ale mně to přijde jako opravdu zvláštní. Souhlasím s tím, že když se namaluje červená čára, tak se překročit nemá. To jsem v tom stejná jak Vomáčka. To je fakt jako divný.